neba, prožívat a se snažit se zapojit do toho všechno. Duše, jinak naše emoce a všechno, co my tam hrajeme, nikoho se nedotkne. Nikoho to nezajímá, pokud já hraju lásku, prostě lásku. Já mám zahrát vždycky lásku k tomu konkrétnímu člověku. A něco přidat tam od sebe, jak já miluju, jak já to umím. Jinak to vůbec nebude nikomu zajímavé. Žehlím u Brusy na scénku německou z Berlína, která se odehrává v restauraci. A u Brusy se nám po každé scénce zmačkají, takže se vždycky musíme vyžehlit. Teďka jsme u Marianky a Járy v bytě ale taneční studio a připravujeme se na odvozku s týmu do divadla. Já se budu dneska darovat krv, já jsem jako toto. Jo, ale Štefan, co to vidí? Držím. Tak. Je to úplně dobrý, jo? Naprosto perfektní dokonalý. Každopádně, jestli mě otevíráme se, my jako herce, my nikdy v životě nezatáhneme a nic nevyprovokujeme u lidí, u diváků, který samozřejmě potřebují ty emoce. Pokud by, emoce je to nejlepší, co může být v životě, prožít ty emoce z umění. No a zatím zdá se, že skoro všechno je naloženo. Teď naši kolegové odjedou, ať můžou začínat chystat opony. My počkáme na pravý čas a pak se k ním přidáme chystat scénu. Letíme do divadla teď. Za hodinu stavíme rekvizitu. Já bych ještě musíme koupit vodu a chlebičky. Jo, počkej, já stromeček. Stromeček. Kdo vezme stromeček? Já. Klasická strava divadelní. Thank you.
Za prvé, to já hledala samozřejmě téma, které mě blízká, které mě jakoby zajímavé na to téma přemýšlet a které by byla zajímavé i pro ní. Nás hodně spojuje to argentinský tango, ale vlastně to není o tango. To je o osudech, o dějinách 20. století, první půlky 20. století. To je o Evropě a o evropských cestách, o migraci. Ale samozřejmě všechno je politický, revoluce, všechno, co se odehrávalo v té první půlce. Všechno to já se snažila přidat, protože o tom hodně přemýšlela. A ještě proto možná, že tu emigraci cítím, jsem to zažila. Představení Buenos Aires, výstupně jsem se dostal vďaka tomu, že jsem tancoval argentinské tango. Na kurzoch jsem se spoznal s Marianou Arzumanovou, která ma pozvala, začala učit herectvo v souvislosti s tím tangom, aby jsme věděli na nějaké vystoupení, povedzme, zahrať a nějakou malou show. A postupně nám to nestačilo, chtěli jsme robit něco víc a nakonec to bylo celé představení. Já pracujem pre nemeckou burzu, je to také chladné povolání, moc se tam emocie neukazují. A tu mám priestor si vyskúšať prostě byť nahnevaný, byť zamilovaný, byť smutný. A tiež ako nebojím sa odmietnutí, alebo viem, že tí herci to zo mnou hrajú, budú na mňa reagovať. Takže je to také pevne bezpečné prostredie, kde môžem experimentovať s tými emóciami. Ja som hrála, ale trochu ako iný divadlo, bylo to spíš takový skečový s divadlem Vrata. Takže surrealistický divadlo. No ve Vratech jsem skončila, protože v podstatě Vrata skončily jako v nějakém, já nevím, 88. A já jsem pak emigrovala, takže já s tím mám i... Ty jsi emigrovala? Někteří lidi prostě to nevědí, no. Moje osudy. Co dovíte z filmu ještě? O sobě navzájem se možná dovíme víc z filmu. No. Je to téma, který se mě dotýká. Když to hraješ, tak cítíš to tam nějak tu svoji emigraci? A tu moji ani moc ne. Já si tam spíš jako vybavuju ten pocit té nejistoty, no. Který vlastně potom, když už se na to člověk zvykne, tak pak už ho nic nepřekvapí. Protože nejistota je jediná naše jistota, že jo. Co ty hraješ tady v tom představení? Italku. Pak hraju dvakrát Maďarku. Pokaždý jinou. Německou, francouzskou, ruskou, židovskou a prostě hraju v každý scéně. No. V jedný hraju dvakrát, takže se to těžko pamatuju. A nějaká role, která ti sedí nejvíc? No sedí. To nevím. Hlavní role, která... Ale francouzská je jako hodně náročná, takže vždycky to je takový vyvrcholení jako v tom představení. Nikdy jsem nehrála, ne, tohle je moje premiéra úplná. Pocity jsou hezký, jako jsem překvapená, jak mi to hezky jde. Jsi mohla, musí být. Tak když jsem překvapená, jak jsem překvapená, to prostě nečekala, to dá. A baví mi to, no, samozřejmě. Baví mi na tom to, že člověk během jedné hodiny vstoupí do rolí několika lidí vlastně. A částečně ty role trochu zná, protože je to i on sám, ale třeba ty role v běžném životě nehraje, tak je to takový vlastně zábavný, že si vyzkouším různé polohy. V podstatě sebe sama, není to jako, že bych hrála někoho úplně jiného.
A vlastně Tánička, to je moje, my se vlastně navzájem alternujeme v té roli. Já jsem ještě nehrála, ale jako díky, navzájem vlastně, se alternujeme. Díky Táničce jsem tu roli dostala, protože Tánička jsem tady šla na tu madeřskou. No. Je tam něco, co je tím blížší? Asi ta ruská, no, tam vlastně se mísí pocity jakoby takového štěstí a radosti z toho, co vlastně mě obklopuje, vztah, přátelé, krásný dům. A pak je ten pocit, jak člověk o to přijde, takový to nepochopení, to vlastně zděšení, proč já, tak to mi takový je blízký. Docela mě baví i vlastně to pózování jako modelkovský v té maďarské scénce, že tam člověk může se tak trošku dovolit machrovat. Jako bejt ženská. Veď, Táňo? Mě to taky baví. Primárně jsem byla spíš jakoby introvert zakřiknutý a díky divadlu člověk se otrkává a určitě více otvírá. Jsi extrovert zakřiknutý. A stává se z ní extrovert. Extrovert zakřiknutý. Nebo tam si štěteček, ale zkus to smíst. Ono už to začalo tancováním, vlastně i ten tanec člověku pomáhá se víc otevírat. Jsi nemáš tak nějaký počin. Já jsem dělal lázeňskou milongu ve Františkových lázních a tam na mě Marianka, a nechceš s náma hrát divadlo? A já říkám, jsi se zbláznila, teď jsem to v životě nedělal. Nebo já tě všechno naučím. No jenom, že netušila, co jí čeká. Učit mě. Je fakt, že teda po představení jedu asi 4 hodiny na adrenalin. Nejde usnout a nejde si sednout, nejde se v klidu někde. Prostě člověk je takový nějaký rozpumpovaný. Kdybys měl říct o té hře něco lidem, kteří to v životě neviděli ani o tom neslyšeli, čím bys to třeba charakteroval? Charakteroval bych to asi jako přijďte se podívat. To se nedá vypovědět. Je to skutečně jako, já jsem poprvé viděl tu židovskou scénu, když mě jako snažili se přesvědčit, abych šel hrát a já i slzu uronil. Jako fakt těžko se o tom mluví, protože ono to vlastně nemá žádný text, nedá se o tom nějak moc extrémně mluvit, čili skutečně to potřeba asi vidět a prožít si to celý, možná několikrát. No, normálně s divadlem obecně jsem začala dávno, v 17 letech. Když jsem dostala na akademii, Ruskou akademii, jedno z našich nejlepších akademií v Moskvě, studovat herectví. A studovala to 4 roky, skončila jsem akademii. A herecká výchova, to je byla prostě ten, no, to byla profesie, to tak vlastně i zůstává. Pak byla nějaká, jo, v současné době jsem dělala moderátorku na radiu, tak jsem dostala do Prahy, protože jsem pracovala na Radio Svobodná Evropa. A pak se narodili u mě 2 děti, tak já udělala asi pauzu, která trvala několik let. No a potom jsem se vrátila k tomu, jakoby k profesii, tím, že začala tančit tango a našla v tom hodně společný přístup, podobný princip, jak jsem studovala tu herce podle systému Stanislavského, což je jediné vlastně metodu u nás v Rusku, základní. A tam všechno se děje teď a tady. V tangu také všechno odehrává se teď a tady. To je o komunikaci s partnerem, o schopnosti přemýšlet v tu chvíli, o schopnosti něco přidat partnerovi, také skrz pohyb. Tango. To je hodně o psychologii. Hrajeme tam jednoho velmi zlého nacistu a ironicky tam hrajeme potom ještě českého huslistu, který se rozhodne odísť z republiky so svojou židovskou přátelkou. Já si vnútorně před tou scénou jsem si vymyslel nějaký příběh, který předchází tu scénu, takže v mysli si prechádzám, vybavujem si ty vzpomínky.
napríklad, keď sme sa pripravovali na našu židovskú scénku s Blankou, tak sme išli do jedného podniku, do jednonočného klubu, kde bol tango, nás oblekla ako dáma a ja som sa ju tam snažil baliť. Takže ako, naozaj sme si vytvorili príbeh pred príbehom a teraz, keď sa na to pripravujem, tak som spomínam na tie zážitky a tá atmosféra sa proste dostaví sama. To je dcerka tvoje, Mariana? Áno, Anička. Mluví i česky. V jaké scénce hraješ? V maďarskej. A co tam děláš? Tam jenom dělám pózy a jo, a nemám na plánku v konci taky. Aby se dá ještě něco jiného taky? Jo, já chtěla ještě víc scének. Protože... A jakou přesně bys chtěla hrát? No, chci italskou a chci ještě... No, maďarskou je mám už a francouzskou. Chtěla jsi náhodou hrát můj židovskou? Jo, židovskou. Já vím. Čím bys chtěla v životě být? Já chtěla být balerínou. A herectví tě taky baví? Jo, taky. Tančím a najednou se mezi náma objeví Mariánka. Najednou koukám a hraju. Zjistím, že jsme chtěli zúročit to, co jsme se naučili během těch hodin. A že bychom vymysleli nějakou hru, nebo prostě si zahráli něco. No ale tušila jsem, že mě to dovede opravdu až do divadla, tak mě to nějak nedocházelo celou dobu, až když Mariánka řekla, že máme zarezervovaný termín divadla na premiéru, tak když to bylo úplně jasný, že se v té hře nemluví a i tak jsme schopni vyjádřit spoustu věcí, tak i v tom tangu vyjádříte všechno, aniž byste museli mluvit vlastně. Na to není vůbec energie. Krosto tango je mi to nesmírně blízký, ale musím říct, že třeba jedna z těch rolí, která jakoby je moje hlavní v té židovské scénce, tak bylo pro mě otázkou velkých studií, nebo velkých, no prostě musela jsem si o té tematice něco zjistit. Já jsem zjistila, v kterém roce mohli ještě do Argentiny odcestovat, a kdy už ne. Chtěla by se v hraní pokračovat? Je to fajn, ale tím se necítím, že bych byla nějaká herečka, že bych... A to ti sebere tolik energie. No to ani nemám čas. Tam jdou lidi, kdo chce ještě tak rychle. A nemysl, jo. Nemyslím si, že bych zvládla. Já jsem vzít tak já jdu na záchod, já můžu hlady. Dobrý, ty, dobrý, můžeš. Já můžu si představit, že bych mohla jako hrát, abych se tím živila. Myslím si, že tolik schopností zase nemám. Chodím na masopusty, každý rok hraju na masopustech. V Roztokách u Prahy. To mě hrozně baví. Takže tam se vždycky vyblbnem s kamarádama, začalo to s dětma. Když jsem chodila s dětma, pak děti přestaly chodit a zůstala jsem měla kamarádi. A každý rok nám víkend prohrajeme, vlastně hrajeme, vyhrajeme si. No takže já si k tomu inklinu, ale to mi došlo až teď. Vždycky jsem si říkala, že to dělám kvůli dětem a tak, že se to seběhlo, ale vlastně mě to asi baví. Je tam role zpěvačky, která je pro mě výzva. To je výzva, protože zpívám německy, neumím zpívat ani německy. Takže to byla pro mě velká výzva, jako být dobrá zpěvačka. Uvidíš. Tak s tím jsem se porvala. A to mě jako baví, no. Jsem se vždycky hrozně nervózní, ale to mě baví. Tak to vždycky překonám a je to dobrý. Divadlo ne, divadlo jsem nehrál. Já jsem hrál na klavír, ale jenom ve škole. Takže dělal jsem menší představení takové školní, ale to si myslím, že se nepočítá vůbec. Je to plně jiná úroveň. Mně osobně, jakož jsem v podstatě emigroval do České republiky, tak myslím, že z toho hlediska tomu asi více rozumím, nebo rozumím trošku jinak než zbytek. Takže to je takový pohled do minulosti, ale si myslím, že můžeme často minulost vnímat i budoucnost a třeba trochu více pochopit i v sobě. Dává mi to i do toho tance zpátky, v podstatě jenom tančit, tak je to taková gymnastika. A když je tam něco víc, nějaký příběh, nebo se tím tancem má něco vyprávět, tak je tam
ten tanec naplněný a pak je to tango. Je to ale hodně, hodně práce a ten výsledek až na konci. A stojí za to ten výsledek? Jo, ten stojí za to. A chtěla, aby ty postavy, které jsem vymyslela, aby jim nějak se sedly, aby jim byly blízky. Proto jsem v tomto smyslu jim hodně pomáhla, že ani nehraju úplně proti svým vlastnostem. Ale není to úplně tak, že zloděj, to znamená, že zloděj, ten to má v sobě zloděj, ne, ale prostě nějaké ještě schopnosti, které v sobě člověk vevnitř má. No a teď jsem vzpomínala na ten velký rozdíl, teď, když koukám na to, jak oni hrajou a jak jsme dělali první tydy. Nedá se to porovnat. A když někdo začal nám teďka pomáhat dělat alternace, potřebujeme udělat pár alternace, tak taky byly hned vidět, že ani jsou už uvolněny, ani dokážou přemýšlet v klidu, jednat a přemýšlet, což je asi nejsložitější věc, nejvíc v podmínkách jeviště. A oni to už dokázali. Samozřejmě, já nevím, jestli můžeme říct, že je to profesionální divadlo. Já si myslím, že profesionální divadlo je to ten divadlo, kde je přístup k tomu je vážný. Ten vztah k tomu, co děláš. Amatérství to je spíš vztahem. My hodně pracovali na detaily, hodně, hodně. A já si myslím, že dá se říct, že takhle vznikla nějaká profesionální skupina. Protože hodně se snažili a hodně na tom makali. Od nikoho nemám pocit, že by to bralo nějak amatérsky, že by se na to nepřipravoval. Tie chvíle, povedzme 2-3 minúty pred predstavením, kedy stojíme všetci za oponou v kostýmoch, v rukách držíme kufre a stiahne sa svetlo, je tam tma, diváci sú ticho, tak ja cítim a rozprával som sa s ostatnými, že nám všetci tak búšia srdce, že máme strach, že to bude vidno na tie opone, ako sa kýve. A to také očakávané toho prvého východu na scénu ma strašne baví. No, já si myslím, že po dlouhé pauze, kterou jsme teďka měli před mezi těma dvěma vystoupeníma, to dopadlo docela dobře, že už si to pamatujeme a že už víc hrajeme, než přehráváme. A pracuji s lidmi, které jsou mi velice sympatické. A práce mě baví. Asi dvě momenty, nebo tři momenty jsem se věděl vybavit, kde jsem si povedal. Mohlo to být ještě lepší, Štefán. Já když se ztratím a zapomenu, že hraju, tak asi to je to přesně. Dobrý, no. Ještě to musí dosednout. Mám žízeň, hlad a chci se mi kouřit. Teď nás čeká zase uklízení. To máme moc rádi. To strašně rychle uteklo. Jo, představení. Od Polsky už má pocit, že už jde do konce. Dobře, ale ten počákový upadl na mě, ale to já neměla ráda. Víte, na tebe spadlo? Ten štap je pěš? Jo. Co tam spadlo? Počák? Počák. No teďka cítím si šťastně a hlavně, že jsme skončili nějakou distanci, nevím, měli jsme 10 představení za sebou, dneska je 10. A cítím, konečně se cítím uvolněně, protože už všechno mám za sebou, teď mám možnost odpočinout a cítím ještě šťastně, protože to se povedlo. To, co říkají lidi, je to fakt za velkou, velkou odměnu. A hlavně, když něco řekne člověk, který je z Argentiny, tak to dojímá nejvíc, že je to o nás, že je to o nás. Děkuji.
A můžu zeptat, kdo jste? Co tady děláte? To tam asi bude v tom filmu tohle. Jo, dobře, super. Mám dobrou zatěžká věcí zkušku. Teď jako mě matete, já bych něco na to nezapomněla. Takže to my máme, tady tabulka je tady. Tam je šikovné. Sirky. Šeprázdný.